Krásný dobrý den. Dobrý den. Tak já jsem Kristián, je mi 16 let, jsem z Brna a dnes jsem vám přišel zaspívat. Co budeš zpívat? Připravil jsem si ukázku z muzikálu. Z jakýho? Z Bídníků. Jo, proto ten ohos. No. Jakou písničku jsi si vybral? Vybral jsem si písničku Prázdný stůl i židle prázdné. Já ti držím palce a těším se, protože představení Bídníci opravdu miluju. Děkuji moc. Nech se páči. Já taky. Nikdy jsem tu bolest neznal, bohužel teď už ji znám. Prázdný stůl i židle prázdné. Přátelé, proč jsem tu sám? Tady sedal v kouče Grante, Angel Russ i Jean Prouvé. Tady zvíry čin se rodil a možná s ním i strach, však větší váhu měl ten sen. Sen nádherný, co volal k barikádě poslední, tam v tmách. Jako přízraky vás vídám, jste jen přelud, jenom stín. Prázdný stůl i židle prázdné, proč tu být, když není s kým? Jen ať nikdo z vás se neptá, za ta oběť smysl má. Prázdný stůl i židle prázdné, nevěří už v nic, jak já. Tak ale toto by sa už Diane mohlo páčiť, nie? Děkuju. A hrálo pro tebe teda několik věcí za a je ti 16 let a už máš hlas vyzrálej, jako kdyby si zpívala prostě 100. Navíc jsi se na nás připravil, nenechal jsi to náhodě, nepřišel jsi v blbém triku a v nějakých šlapkách, teniskách či v čem, prostě přišel jsi v kostýmu. A za další prostě, krom toho, teda, že jsi zpíval úplně z představení, které já zbožňuji, Bídníci prostě byli pro mě první a na to se nikdy nezapomíná, na to první. Ale hlavně, prostě zpíváš nádherně a krásně se na tebe kouká a jsi fajn. Já ti moc děkuju. Maminka je tady s tebou? Ano, je tu se mnou. Ukažte se, maminko, ukažte se. Yeah. Musíte být moc pyšná. Strašně. Já tomu celému nějak neverím. Akože mám 16 rokov, budem se oblíkat tak, jako mi pově mama. Neverím tomu. Neverím výberu pesničky. Neverím ti. Ježiš. Ne, naozaj, já si myslím, že v 16 rokoch člověk se snaží prezentovat svůj názor a má být sám sebou. Určitě to byl, ta písnička byla v podstatě můj výběr. Ano. Takže já jsem chtěl a chtěl jsem mít nějaký kostým, protože jsem bojuj. Já chtěl, ne, není to, že by prostě mě do toho nějak, je to můj názor a... Přesně, bojuj, řekni mu to. Hele. Všechno dobrý, kostým dobrý, stůl i židle prázdná, pěkný to bylo a pojďme hlasovat. Ano. Je. Ano, já ano. Ano, třikrát, ano, postupuješ. Děkujeme moc. Naschledanou. To dva roky, to bude dobré. 16 mu? No. Bol super.